To bolí. Jo. Jež, vejde. No tak dělej. Jo, ty. To bylo. Ty krávo, moje rameno, ty šmejde. Nechte toho, ty moje, ještě nás zavolají policajty. Vždy je prdel, Tomáši, že jo? Vlastní. Vždy je prdel. Já vím, já to znám, já jsem vždycky taková svině, když jsem požralej. Co děláš? Ty krávo. Hej, dobrý, ne? Vlastní. To rozchodíme, víš co, to je v pohodě. Hej, co myslíš na procházku? Tyhle, hele, když někdo něco takového říká, tak se mu chce blejt. Hele, běž na procházku, až mi to tady hodíš na koberec. Už to nepí, kurva. Hej, to je borec, ty vole, on je v prdeli, furt to pije. No, berý, no. Jdeme se vytřít. No to se uklidí samo. Já tady vezmu takhle houbičku, počkej, já to udělám, já jsem do tebe kopnul, já to v pohodě zmáknu. Já jsem prostě čurák, když jsem ožralej, no. Já jsem těsný šmejt, ty vole. Já když si vždycky kopnul do hlavy. Tak, hele, tak mi ožraná chudánka sisínka. Tak, hele, to je v pohodě. Netoč. Takhle jsem to tady utřel, hele. Chvilku tady nechoďte, ať si tady někdo rozbije hubu a jinak je to v klidu. A už mu to nedávej, schovejte někam daleko, prosím. Schovejte někam daleko. Ty vole. To už pít prostě nebude. Tak já to vypiju za něj, jo? Jo, vypij to. Ne, vůbec. Ne, nemáš nárok, šmejde. Ty vole, on to do mě bere. Já nejsem teplej, jo? Ne jo. Nech mě bej, nastavuj mě. Už máš tím dneska útrhům prostě, jako máš smůlu. Ej, v klidu, jo, v klidu. Já... Kurňa drát, já jsem si polil hubu. Já to vypiju dřív, než sem přijde, ale je to v klidu. Ach jo. Hej, on už je ustal na posteli, kámo. Ten už je hotovej, pojď sem. Pojď sem. On už je ustal na postýlce. Tak, vezmeme nožičky. Tak. No, to tady nevílej, jo. Dáme nahoru. Tak. A ty si svoje pil, to je moje tohle. To máš blbý, už si hrozně ožralej. A já vůbec ještě. A ještě vůbec. Ty krávo. Kucí. Hej, to bude fakt vtipný video, já se na něj hrozně těším. Teďka to probíhá, já už se na to video těším. Ty vole, on jde se za mnou, jau! Ty vole, nehoňte se tady, kurva. Já jsem se bouchnul. Ještě nás zavolají policajty, ty vole. Dopij to, kurva, a ty už pít nebudeš prostě. Už nemáš za co mě honit, už jsem to dopil. Ach jo.